je. Ještě jedna, tak ještě minutku a pomalu začneme, kdyby ještě se nějaký kolega spozdil, tak ať nemusím nic opakovat. Jinak já to spíš vezmu tak ze své zkušenosti, nebudu vám tady asi úplně říkat o každém oboru, o kterých třeba nemám úplně zkušenosti, to spíš třeba napište zprávu a můžu vás třeba odkázat na nějakého svého spolužáka, který se vydal touhle cestou. A zase taky nechci jako nějak nadřazovat ten svůj obor, který jsem si vybrala, takže tak nějak to vezmem ze svých zkušeností, co jsem za ty dva roky, teďka ten třetí, všechno zažila a jak to vlastně u nás fungovalo. Tak já myslím, že můžeme začít, že když tak si ten začátek dopustí pak zpětně. Tak já bych vás tady chtěla přivítat a poděkovat, že vůbec jako máte potenciální zájem u nás studovat, protože si myslím, že tím nemůžete udělat chybu. Když jsem se já rozhodovala, kam jít studovat, tak jsem právě taková informace hledala a zdálo se mi, že si mě všichni snažili jako koupit a vlastně na té strojárně mi jako fakt jako řekli, jaké to bude, takže se mi to líbilo. Takhle bych vám to chtěla jako předat dál, že žádné úplně nějaké PR keci, nebudem úplně korektní. Tak, tady mám nějaké hlavní důvody, proč studovat strojařinu. Asi nejvíc vás napadne, že jako Česko je stát průmyslu, opravdu, že tady v té Ostravě, když se podíváte, tak tady to je firma vedle firmy a opravdu o uplatnění strojařů není nouze, ať už se vydáte oborem jakýmkoliv. A přesto těch strojařů pro to, jaké uplatnění mají a kolik by se jich uživilo, tak prostě na jednoho vystudovaného strojaře je dalších vystudovaných 12 studentů, absolventů z humanitárního oboru. Myslím, že je poměrně zajímavé, že hlad je pro strojařích, ale stejně je mnohem větší, lidi se mnohem více hlásí na humanitární obory. Jako jedno z největších našich benefitů je, že opravdu skoro všichni, co znám spolužáky, co už to dostudovali, nebo co znám, tak všichni opravdu už mají brigády, nebo už pracují prostě v oboru. Jedině ti, co si fakt třeba našli, nebo si třeba otevřeli svůj podnik, tak nedělají úplně v oboru, ale většinou všichni zůstávají u svého řemesla. Tady bych chtěla zmínit, že strojírenství opravdu není o tom jenom, že budete rýsovat a kreslit šrouby a ozubené a počítat ozubené soukolí a podobně, což jsem se toho třeba bála, že je to opravdu od obrovské odvětví, je to od logistiky, od automatizace, robotiky, výpočtu a těch hrad je spousta, že když zmíním, tak jako jeden z největších je právě doprava, která bez strojařů by se opravdu neobešla. Jako nejznámější asi podle mě nejvíc potenciálních studentů to přiláká, tak je obor automotive, který v Česku je jeden z největších na světě. Ale je to takový ten základní obor, kdy si člověk fakt jako strojař šáhne úplně od návrhu, konstrukce až po úplně nějaké testování a zkoušení simulací vozidel. Takže je to opravdu obsáhlé a strojař tam pracuje od A po Z. A takové netradiční, co bych tak jako ráda zmínila, jenom že jako strojař nemusí být úplně jenom v oborech strojírenských, ale právě třeba potravinářský průmysl, protože když se nad tím zamyslíme, tak opravdu od té logistiky až po to navrhování těch automatizovaných strojů a jak fungují ty linky, to všechno má na starost strojař. Taky. Třeba, jestli tu mám nějaké holky, nevidím tady úplně všechny, a tak třeba, co by vás mohlo zajímat, tak třeba prostě i kosmetika. Všechno prostě, na všechno si musel, je tam v tom odvětví někdo vystudovaný ze strojírenského průmyslu, který tomu průmyslu, tomu odvětví dá tu strojařskou, jak se to bude vyrábět, jak se to bude převážet a podobně. Jednou z takových obrovských a momentálně opravdu žádaných skvělých oborů a když to musím zmínit, tak jsem i já šla původně studovat energetiku, nakonec jsem trošku přesídlila na jiný obor, ale je to opravdu zajímavý obor a u nás se vyučuje hlavně výroba té elektrické energie. Máme tady obrovskou firmu ČES, která opravdu spolupracuje s fakultou strojní a energetika u nás je opravdu žádaná. Stavebnictví, to je takový zajímavý obor, že vlastně máme i fakultu stavební a všichni stavaři si myslí, že jenom oni
stojí za stavebními konstrukcemi, ale opak je pravdou, že všechny jeřáby a právě takhle navrhuje právě strojař. A hlavně já musím zmínit, že ta statika, ta dynamika je furt stejná, akorát třeba měníte materiál, ale to, jak se to počítá, je pořád ten stejný princip. Takže i tam byste se klidně mohli uplatnit. Zdravotnictví, tak to můžu změnit třeba ze svého zkušenosti. Studuju aplikovanou mechaniku a třeba moje bakalářská práce je na kompozitní materiály, které z kompozitní materiály jsou jako výplně třeba do různých zdravotnických materiálů, jako jsou zubní náhrady a podobně. A nebo třeba musím zmínit, hodně se je teďka v trendu biomechanika, různě se navrhují ortézy a podobně, to taky dělají strojaři ze spolupráci s nějakýma medikama a podobně. Takže to odvětví je opravdu obrovské a vy si sami můžete pak vybrat, co a jak, kterým směrem byste se chtěli udat, kterým směrem byste chtěli jít. A opravdu se nemusíte bát, že nebudete mít uplatnění. Jak já od té doby, co jsem vyšla z Gimplu, tak opravdu cítím, že když jdu nějaký pohovor, tak se cítím lépe, cítím se, že jsem nenadřazená, ale cítím, že mám něco navíc a že mám co nabídnout a že to takhle vnímají i ti personalisté. A to ještě zdaleka nejsem vystudovaný studař. A skvělá motivace, v dnešní době bez peněz není nic. Takže určitě peníze myslím, že ty number 5 nejvíc placených pozic v Česku a myslím, že tam jsou 3 strojařské pozice, takže opravdu to stojí za to. Naše fakulta se hlavně jak vám to můžu říct, že u nás se hlavně říká, že teorie je 50%, ale hlavně do toho je 50% praxe, což prostě je to, co jsem chtěla studovat strojaři. Mě vždycky bavila matika, fyzika, ale vůbec jsem si nedokázala představit, že bych celý život počítala něco na tabuli. Já jsem chtěla tu fyziku a matiku implementovat do praxe, což strojařina perfektně nabízí. A hlavně fakulta strojní na Báňské je na to opravdu perfektně připravená. Spousta předmětů vyučují přímo firmy, nebo taky chodí se na všechny předměty prvně do laboratoří, že opravdu člověk tam zkusí všechno, máme široké možnosti. To, proč můžu, na co to můžu demonstrovat, je to podle zaměstnavatelů už dlouhé roky, druhá nejlepší fakulta. A vůbec se nebojím říct, že první fakulta je taky strojní fakulta v Brně, takže strojařina je opravdu žádaná u zaměstnavatelů. To musím opravdu říct, že u nás člověk není jenom číslo, což se tak byli poslouchá, ale já jsem se hrozně bála jít na strojařinu, protože ještě říkali, a ty tady nebudeš příští rok, a ty tady nebudeš, že opravdu vyhodí 50% lidí. Ale takhle to opravdu není, že nikdo nemá tabulky, že prostě do prvního ročníku půjde 300 lidí a do druhého musí jít 150. Když člověk umí, tak ho nikdo nevyhodí. A nikdy jsem neměla problém, jako že by mě někdo schazoval nebo nadřazoval, že opravdu ten přístup je dobrý. A i jsem se spíš setkala s tím, že třeba někomu nevyšel už třeba třetí pokus a nebyl tam úplně problém se nějak jako domluvit, že ten neoficiálně ten pokus nebyl zapsán a mohl přijít klidně po čtvrté a že ten přístup je úplně opravdu osobní a opravdu nejste jenom jako číslo, čeho jsem se jenom bála. A čím výš půjdete, tím je to pak už jenom lepší, že teďka fakt jsem studuju na aplikované mechanice, když jsem ve třetím ročníku a už nám jenom 6, takže tam je ten obsahní přístup opravdu znatelný, že známe se jménem, jako i s učiteli, je to opravdu skoro student na jednoho profesora. Je to. Teďka bych vám zkusila představit naše nějaké obory. Nechtěla bych úplně zabíhat do detailů ke všem, protože aby to nevyznělo právě, že nadřazuju ten svůj obor, který jsem si vybrala, takže očividně ho mám nejradši, ale nechtěla bych, abyste to vnímali i vy. Takže naše fakulta se dělí na základní obory, jako strojírenství, energetika, strojírenství to pak je letectví podobně, a největší je to strojírenství, které vlastně studujete 2 roky stejný obor a pak si vybráte tu specializaci. Na tady tomhle studijním programu jsem já, vybrala jsem si strojírenství a po 2 letech budete mít možnost přihlásit se na specializaci. Já jsem právě na aplikované mechanice, kterou zmíním jako první. Je to podle mě hrozně perspektivní obor, hrozně mě to baví.
Máme tam perfektní kantory, přišli jsme tam fakt jako super parta lidí, bavíme to, ale musím jako zmínit, to obor opravdu náročný na čas, ale ne tím, že když to srovnám, že se budete jako 14 dní učit na zkoušku, to ne, ale opravdu je po vás vyžadováno práce i doma, není to jenom práce, že si odbydu cvičení a doma už nic nebudu, jsou tam hodně zadané programy, je to specializace zaměřená na matiku, fyziku a hrozně mě na tom baví to, že člověk opravdu, to, co jsem, kvůli čemu jsem šla studovat strojní, že tu fyziku implementuju do strojních součástí a počítáme různé únosnosti, jak se popíšeme strojní součást, jak se hýbe a podle toho počítáme různé zrychlení, únosnost toho materiálu a všechny možné bezpečnost, všechny další možné výpočty. Je toho opravdu velmi hodně. Dále tu je dopravní a procesní zařízení, tak to je obor na dopravu, který si myslím, že je v dnešní době taky perspektivní, protože infrastruktura se bude jenom a jenom zvětšovat, takže bych se určitě nebála téhle specializace využít. Ale jak říkám, určitě se nejděte na to, že chcete jít na strojní a už mějte rozhodnuté, co. Maximálně, kdybyste chtěli jít na energetiku, tak to zase si musíte vybrat. Ale opravdu za ty 2 roky člověk se ještě hodně bude rozvíjet a vlastně uvidíte sami, co vás bude bavit. Ty 2 roky vlastně budete mít různé všeobecné předměty, jako jsou matiky, fyziky, ale taky právě statiky, budete mít i automatizaci, nějaké základy, slévání, technologie, tváření, svažování, nauky o materiálech, pružnosti a z toho si pak můžete vybrat vlastně, co vás nejvíc baví a podle toho se rozhodnout, co dál budete studovat. Já říkám, já jsem taky byla rozhodnuta, že studovala energetiku a po 2 letech mě vlastně to přimělo i studovat něco jiného. Takže vaše cesty jsou určitě nevyzpytatelné a máte se na co těšit, protože jak jsem si myslela, jaké předměty mě budou bavit, tak většinou mě to pak úplně překvapilo, že mě bavily úplně jiné předměty. A právě jsem si vybrala cestu aplikované mechaniky. A dále tady máme hydraulika a pneumatiku, což je obrovský, široký obor, který se zajímá pneumatickými, hydraulickými stroji, který je obrovsku perspektivní, protože takové stroje podle mě vždycky mají obrovské uplatnění tenhle obor. Tak jeden z největších, co tady máme, tak je konstrukce strojů, který nabízí nespočet podoborů a podspecializací. Je to pro ty, co chcou je to takový ten základní obor, podle mě nejvíc lidí jde studovat strojařinu, kdyby chtěli být buď konstruktér, anebo technolog, co se tak setkávám. Konstrukce strojů, co to můžu říct, co mám spolužáky, tak tam mají prostě předměty konstrukční, ale taky zajímavé předměty, že mají třeba předmět, jak být dobrý konstruktér, protože co se setkávám s profesory, tak říkají, že dobrý konstruktér se musí vychovat a naše obory, konstrukce, máte opravdu z čeho si vybrat, pro mě je to zajímavé, taky jsem nad ním velice uvažovala a je to pro ty, co chcou důmat nad tím, jak ten stroj bude vypadat a aby byl funkční. Když tady mám průmyslové inženýrství, tak je to podle mě v dnešní době obrovsky zajímavé téma, protože je to téma, které mixuje nějakých, podle mě tam bude takových 30% ekonomie, managementu a 70% zbytku strojařiny. Říkají se oni, že to jsou manažeři průmyslu. Takže pak už záleží na vás, jestli jste řečníci, jestli vás baví spíš vést lidi, než ty věci počítat. Obrovský určitě zajímavý program tím, že spojuje 2 takové zajímavé věci. Když zmíním design průmyslových výrobků, tak je to relativně mladý obor, ale podle mě bude jeden, zatím to moc lidí nestuduje, musím říct. Třeba nás už je na aplikované mechanice jenom 6 a myslím, že na designu jich jsou 2. Takže člověk se proto fakt musí narodit, protože málo kdo jde studovat strojárnu tím, že má nějakého kreativního ducha v tom smyslu, ne v tom technickém smyslu, ale v tom, jak ten výrobek, ten nástroj, stroj bude vypadat, což prostě dneska už jsou většinou všechny stroje funkční a není tam úplně takový problém, ale čím více je modernější doba, tím výše jde o to, aby ten výrobek aj dobře vypadal. Robotika, taky jeden z nejnáročnějších oborů. Co mi o něm kamarádi říkají, tak
je to vlastně spojení, kde si tam lidi sáhnou i na základy mechatroniky. Pořád je tam ta strojařina, ale určitě tam mají programovat, je tam hodně elektra a je to v dnešní době obrovský žádaný program. Obrovský žádaný jsou potom ti absolventi samozřejmě, tak jsem to myslela. Když tady zmíním strojenskou technologii, tak to je, myslím, u nás úplně nejrozšířenější a asi tam znám úplně nejvíce lidí, co to šlo studovat. A myslím, že to studuje dnes u nás nějakých přes 30 lidí, že dokonce tam si já myslím vybírali studenty. A technologie, prostě když ten konstruktor něco navrhne, tak se taky musí vyrobit. A to vlastně dělají technologové. Řekla bych, že je to spíš takový obor už pro ty, co mají průmyslovou školu vystudovanou, protože jak člověk vyjde z toho gimplu, tak přece jenom některé souvislosti a výrobní postupy mu už úplně docházet nebudou. Čímž nechci zazovat, znám plno lidí z gimplu, kteří to šli studovat a jsou skvělí technologové, ale člověk to si k tomu musí úplně přilnout, té technologii. Řízení strojů a procesů, tak to je podobné, nechtěla bych to úplně přirovnat, ale je to taky o automatizaci. Snaží se zautomatizovat linky. Obrovsky zajímavé, protože v dnešní době se všechno automatizuje. Průmysl 4.0 je o automatizaci. Když tady zmíním lovecké a sportovní obranné zbraně a střelivo, který se nestuduje u nás, takže vám k němu úplně neřeknu, protože tam vlastně nikoho neznám, kdo to studuje, ale studuje se v Uherském Hradišti. A doufám, že to řekla dobře teďka. A vlastně budoucí absolventi potom můžou zbraně navrhovat a všechno, co se týká zbraní. K tomu vám úplně asi neřeknu, ale kdybyste měli zájem, tak určitě napište a určitě najdeme někoho, kdo to studuje a mohl by vám k tomu říct více. Tak další studijní obrovský program, teď už je to takhle, že energetika se volí už do prváku, za mě to bylo ještě takhle, že se energetika taky volila až potom druháku. Energetika je, myslím, druhý nejžádanější a nejvíce placený obor, je to obrovsku žádané a myslím, že se to opravdu vyplatí studovat, koho tohle zajímá, tak určitě bude na tohle katedře a s touhle specializací spokojený. Mechatronika, tak to je program, který kdysi byl právě mezifakultní a spojoval fakultu elektrotechniky a informatiky a naši fakultu strojní. A jak už název právě vypovídá, tak jsou to vlastně strojaři, kteří ale mají nějaký zájem právě o elektro. A pro mě je to, mě moc jako elektro nebaví, ale pro ty lidi, co to baví, tak to opravdu doporučuji. Je to podle mě skvělý obor, že člověk bude mít potom obrovské možnosti, i když to tak nevypadá, že hodně z nich, co znám, tak si připadá, že umí všechno a nic, což ale není vůbec pravda, protože pak se můžou vyprofilovat opravdu ve skvělé. V dnešní době se opravdu hledají lidi, kteří umí všechno a nic, i já s tom můžu, ne všechno a nic, a samozřejmě umí všechno, ale třeba já jsem se hlásila na jednu stáž, kde hledali jako výpočtáře, bylo to stáž ve Švýcarsku, ale hledali výpočtáře, kteří umí programovat, že dneska je to opravdu všechno propojené, takže takové obory opravdu doporučuji. A co je taky dobré zmínit, že i když jste si třeba potom vybrali specializaci třeba zrovna tu aplikovanou mechaniku, tak vůbec není problém si vzít třeba předmět z robotiky, nebo já jsem se teďka vzala volitelný předmět právě z katedry automatizace, kdy jsem si vzala nějaký základy v simulačních programech, jako je MATLAB a podobně. Takže určitě se nebojte toho ani využít, protože v budoucnu jsou tady tyhle školení, nebo řekněme, naučit se nějakém programu je to opravdu drahé a na naší škole to můžete využít zadarmo, takže určitě bych se nebála ani zkoušet nějaké volitelné předměty u nás, které jsou kvalitně vyučovány. Dopravní systémy a technika, což už jsou zase specialisté na dopravu. Jsou to spíše už, co tam znám lidi, tak jsou s tím oborem hrozně spokojení. Dotknou se tam jak konstrukce těch dopravních systémů a techniky, různé zásobníky, ale taky vyloženě. Právě mají tam ten tým formule a jsou to většinou opravdu nadšenci do dopravních systémů. Aplikované vědy a technologie, tak to je relativně mladý obor, úplně o něm moc nevím, ale co jsem slyšela, tak je to obor, který taky, je to opravdu náročný obor, takže kdo by si ho vybral, tak opravdu buďte si jistí, že se tam dotknete
jak nějakých dat, nějaké zpracování dat, programování, ale právě je hodně strojírenské technologie. Bude tam náročná fyzika a opravdu to bude matematicky náročné. My třeba například na mechanice máme náročnou matiku a fyziku, ale vždycky nám říkají, že důležité je prostě ten systém nebo tu součást popsat nějak fyzikálně, vytvořit ty rovnice a matematik už si s tím potom pohraje. Ale tady budete určitě používat tu matematiku ještě o kousek výš. Technologie letecké dopravy, který se dělí na dva, jako technologie provozu letecké dopravy a technologie údržbu letecké techniky. Co tam znám lidi, tak jsou to většinou opravdu znalci a fanoušci leteckého průmyslu. Třeba z toho prvního oboru, tak tam hodně lidí chce být i pilotem, což se klidně s nich může stát. A u toho druhého oboru jde hlavně o to právě dodržovat tu údržbu, aby to letadlo nespadlo, a to všechno budete dělat jako budoucí absolventi tohohle oboru. Tady jsou nějaké čísla, které úplně vám asi nemusí nic říct, ale je zajímavé se na to podívat, že prostě naše fakulta už má fakt dlouholetou tradici, má 70 let, má odzkoušených plno věcí, už má dokonce svoje akreditované systémy, takže obory, takže opravdu si myslím, že nemůžete udělat krok vedle tím, že půjdete studovat na fakultu studení na Vysokou školu báňskou, protože už je to prostě odzkoušené. Ono, lidi mají rádi nové věci a všechno, ale pak člověk zjišťuje, že těch nových věcích často hodně věcí jako ani nefunguje. Takže v tomhle tomu bych se vůbec nebála. A jak jsem zmínila, je to druhá nejlepší fakulta v České republice. Jsme obrovská fakulta, jsme obrovská univerzita, takže máme obrovský kampus, což si myslím, že je taky výhodné, že u nás je opravdu všechno, že to není jako nějaká malá univerzita třeba, která pak musí chodit, nemá tam svoji menzu, nemá svoje koleje a už je to zařizování mnohem složitější. Já bych ráda zmínila, že já jsem šla právě studovat strojařinu z Gimplu, takže já jsem šla původně studovat tu energetiku a jak jsem zjišťovala, kde to teda můžu studovat, tak jsem zjistila, že na strojárně, říkám, ty brďo, tam je jako zničí, co tam budu dělat. No a v prváku mě to jako velice pěkně překvapilo, že člověk opravdu, tam jsme měli třeba předmět technologie sváření, ať mluvím konkrétně, a opravdu jsme si zašli do haly, kde nám to všechno ukázali. Máme obrovskou protolab, kde je 3D tisk a opravdu člověk si najde už pak na těch specializacích cokoliv ho zajímá, má k tomu hlavně přístup. Není to jenom tak na fotky, ale opravdu se k tomu může připojit. Na co jsme hodně hrdí, tak byli jsme úplně první, co měli v děkanské radě různé firmy. S tím se asi jako takhle moc nepotkáte. Jde o to hlavně, že si můžete u nás vybrat třeba závěrečnou práci. Hodně lidí píše u Škodovky nebo u Siemensu. A zajímavé je taky, že jsme měli třeba nějaký předmět, myslím, že to byly konstrukční materiály, a třeba dvě přednášky přímo vyučovala firma. Takže člověk se doví opravdu ty věci přímo z první ruky, přímo z té praxe, jak jsou žádány. Že není to ten problém, že se učí 70 let to samé, ale že opravdu ty firmy pořád radí, naší v uvozovkách radí univerzitě, co je teďka žádané a co by se mělo učit, aby ten strojař, až to vystuduje, byl ten, co žádá trh. Máme nespočet studentských projektů. Jak jsem už zmínila, tak ta formule je jedna z nejmámějších. Myslím, že vyhrávají po celém světě různé umístění. A přijdou mi tady ty mimoškolní aktivity hrozně super. V tom zaprvé to vypadá super v životopise. A druhá věc je, že člověk opravdu může porovnat jak se světovýma univerzitama. Že člověk si myslí, že studuje tady v té malé Ostravě, v uvozovkách malé, studuje v té malé Ostravě a nemá porovnání, jak to právě je nejen v Praze a v Brně, ale ve světě, takže takhle se může s tím zasoutěžit a zjistit. Pak máme restauratorskou díru, tam jsou opravdu nadšenci do starých motocyklů a podobně. Tady se zase jedná právě o 3D tisk a myslím, že to je z katedry právě toho designu.
Baňská taky opravdu podporuje šikovné studenty formou grantové soutěže. A hrozně lidí se mi ptá, je to teda u nás s tou matikou. Co můžu říct? V prváku jsem opravdu byla překvapená, jak měli někteří, nechci jako někoho urazit, ale z toho Gimplu jsme se jako pak porovnávali. Jako, my jsme taky neměli žádné znalosti prostě z těch strojeneckých předmětů. Ale někteří mají opravdu až jako méně než elementární znalosti té matematiky, protože prostě je to tak, stráží na hodně lidí to prostě diskusy, jestli na to má, nemá. Ale prostě opravdu Baňská se tomu věnuje, ví, že je to problém, hlavně spojit tu úroveň těch, co vyjdou z Gimplu a z těch technologií. Takže máme Math Support Centrum, kde učí, kde jsou vyloženě ti profesoři, docenti a vyloženě, co přednášejí ty matematické předměty, které vás třeba budou zkoušet, ale v tom centru se vůbec k vám nechovají, jako by vás měli zkoušet, ale opravdu vám radí jako kamarád kamarádovi, ukazoval vám osvědčené rady a jak dojít ke správnému výsledku. Co bych hlavně chtěla říct, že nebojte se zeptat. Já jsem třeba se v práku hrozně bála zeptat, že se mi jako všichni vysmějou, že prostě nevím, jak narysovat ten šroub. První hodiny základy strojnictví byly opravdu komické pro mě. Ale člověk se do všeho dostane a hlavně se nebála zeptat. Jsem se opravdu za celé ty 3 roky nesetkala s tím, že se mi někdo vysmál. A prostě je to i na druhou stranu. Oni taky ví, mě se jednou někdo ptal, jak z objemu a hmotnosti vypočítám hustotu, takže prostě ty znalosti jsou nevyrovnané a od toho to je, že ti strojáři nemusí být přece všichni stejní. Takže je fajn se jim navzájem pomoct, že když se vy mu budete smát, že neví, jak vypočítat hustotu, tak on se vám naopak nebude smát a pomůže vám, jak narysovat ten šroub, anebo to, jak vypočítat toleranci. Takže hlavně se fakt nebojte zeptat, protože jak jsem říkala, fakulta je osobní přístup a lidskost, takhle bych nazvala hlavně naši fakultu. No já se určitě musím změnit ke studiu v zahraničí, protože jsem semestr svého studia strávila v zahraničí, bylo to konkrétně Singapur, ale je to opravdu jeden z mnoha. U nás je na výběr, hlavně se to rozděluje na Erasmus, který je vlastně dotovaný Evropskou unii, a potom máme plno bilaterálních smluv a z naší Báňské se můžete podívat dneska už do Kanady, je tam plno států v Asii, v Jižní Americe a těch států je opravdu nespočet a hrozně to doporučuju, protože vám to dá takový přehled a co si budeme prostě studium, já i o studijském životě a byl to opravdu jeden z nejkrásnějších části mého života, užila jsem si tam obrovskou srandu, člověk tam jako musí i studovat. A taky, jak jsem říkala o tom, že si lidi by se měli jako, když neví, jak se porovnat, tak tam to bylo super, protože třeba v Singapuru je zrovna to relativní známkování, že tam člověk přijde už na zkoušku a jasně řečeno, že někdo bude mít Ačko, kolik lidí bude mít Ačko, kolik Bčko a kolik to neudělá. Takže já jsem se tam půl roku bavila, testovala a pak jsem musela nějaké zkoušky udělat. A měla jsem z toho stres, protože bylo jasně řečeno, kolik to lidí neudělá. A i tak jsem to dokázala tam ty zkoušky udělat s celkem slušným výsledkem. Takže i s tím, že prostě to bylo v nějakém to porovnání, že třeba Ačko mělo 20% nejlepších studentů, Bčko 20% nejlepších a podobně. A i tak jsem byla se svým známkou a jakož tak už spokojená. Takže určitě tohle doporučuji. Jak je to fakt, hodně lidí se mě potom ptá, což se mě ptá i hodně studentů, což je zajímavé, že všichni, než aby si něco jako zjistili, že tak radši nejedu. Ale já to určitě doporučuji. Určitě si odchytněte někoho, koho byl, klidně napište mě, nebo najdete určitě takových lidí jako spoustu. Dokonce, když napíšete určitě, jak, kdybyste už nastudovali a měli to zájem, tak máme skvělou partu lidí, jmenou se přes Mobility a ti vám se vším pomůžou a určitě doporučuju si zjistit všechno dopředu, jaké tam předměty budu studovat a většinou potom není problém nic uznat. Já jsem tam uznala opravdu úplně všechno. Myslím, že ani jeden předmět nebyl, že se vyšel samozřejmě prostě navíc. Všechno bylo k něčemu a všechno jsem si mohla uznat. Takže se nemusela prodlužovat, což je určitě to nejdůležitější. Kampus máme
Mně se vždycky líbilo to náš ostravský kampus, dokonce jsem jednou říkala, mamko, pojď se podívat, kde studuju. A všechno se mi to ukázalo, ona říkala, jako, wow, že to máme prostě obrovské. Samozřejmě, když to porovnám s tím singapurským kampusem, tak je to zase něco jiného, pořád je to kampus v České republice, kde máme 10 milionů lidí na celou Českou republiku, v tom Singapuru, jenom jsem si Singapuru bydlí 5 milionů lidí, takže ten kampus tam byl zase úplně někde jinde. Ale na to, jaká jsme, řekla bych, kdybych porovnala velikost těch škol třeba v tom Singapuru a tady, tak prostě máme opravdu výjimečný kampus. A máme tady úplně všechno. Tak to jsou klasiky, to asi všichni znáte už, že střední školy asi úplně nestojí za řeč se tomu všemu tak věnovat, protože člověk si to všechno odbyde a odchodí, protancuje sám. Nebo doufejme, no, teďka ta korona krize to trošku zasáhla, není to úplně příjemné, že já jsem třeba dneska udělala poslední zkoušku 5. semestru a nemám to kde jít zapít, takže samozřejmě strávím příjemné chvíle tady s vámi. Dále bych chtěla zmínit, že přijímačky k nám nejsou, což mě třeba se hrozně líbí tady tenhle styl, že člověk, že dostane každý tu příležitost, že to není o tom, že někdo měl jedničku z fyziky, tak bude moct jít studovat na maturitě a někdo ne, tak studovat nepůjde. Takže v tomhle tom se mi to hrozně líbí, že dostane příležitost každý a v tom prváku prostě ukáže, co je v něm. A většinou tam se hned v tom prváku se dostředí, kdo má zájem o to studium a ani ne, já bych neřekla, že to je o tom, kdo na to má a kdo ne, ale kdo opravdu má zájem to dostudovat. Podle mě člověk, kdo se snaží a má trošku technické myšlení a baví ho to, tak na naší fakultě určitě nemá mít problém to dostudovat. Deadline, asi to bývá na, podle mě tak různě podobně, ale už teď si to zrovna moc nepamatuju, to zajímavé, jak člověk zapomíná. Tak do 31.3. A určitě doporučuji tuhle stránku hlavniroli.cz, kde se dozvíte všechny relevantní informace. A já říkám, opravdu se nebojte zeptat. Podle mě teďka nejlepší je třeba klidně napsat na naše fakulta má přímo Instagram. Můžu vám zaručit, že tam neodpovídají žádní obrovští postavení děkaní, kterých se třeba jednou zapíšete, že ježiš, to je ten, co nevěděl, jak se na ní přihlásit. Určitě to o tom není. Určitě se ptejte, o tom je celý život. Líná huba, holá neštěstí, bych to tak zakončila. A takhle. Tady jsou teda naše kanály, kde nás všude najdete a určitě všude jsou aktivní ti, co tam odpovídají, takže určitě se nebojte je zeptat. No, já bych to ukončila, chtěla bych se zeptat, jestli máte nějaké dotazy, protože ráda vám na něco odpovím ještě. A klidně mi dejte nějakou zpětnou vazbu, protože mě ještě čeká jedna prezentace, tak mě zajímá, co bylo zbytečné vám říkat. Chápu, můj prezentační komunikační smysl taky není úplně ideální a snažím se na tom zapracovat. Ale kdyby něco, co jsem neřekla, relevantně, co by vás zajímalo, tak ať vím, co pro příště pro vaše kolegy a spolužáky zmínit. Tak já se koukám, že už nám tady zbylo jenom jeden posluchač. Tak pokud Kuba nemá žádné otázky, tak asi bych to ukončila. Já myslím, že ti to šlo hezky, Anet, a že kdyby se chtěl na něco někdo zeptat, tak se určitě zeptá, že by se nebáli. Takže dám ještě prostor, ale vypadá to, že Jakub mlčí. Já děkuju moc za informace, za přínosné informace. Pěkná prezentace, děkuju, Anet. Tak to jsem ráda, děkuju taky. Tak někdy příště. Mějte se. Taky. Pěkný den, na shledanou. Páteční večer. Ahoj. Ahoj.